víceméně jsem jako hledal nějaký prostor, nějaký motiv, kde by bylo možné začínat jako od nuly. Bez programu, bez ideologie, nechat na sebe působit ty věci. Jako prostorem, světlem. Pigmenty jsem začal sbírat v Itálii, vlastně na Elbě, a tam je ta geologická souvislost, že to jde jako na pevninu, přechází ty žíly a je to strašně pestrý. Barevnost krajiny se mění se strukturou světla. Ráno to má jiný barvy, v poledne ty barvy úplně mizej. A k večeru zase se s posílením červeného složení, tak se objevují věci, které člověk jako přes den vůbec neviděl. Že?